Vítám vás u dalšího videa, je u mě tady Zita. Ahoj Zito. Ahoj. A dneska budeme táčet na milion, protože tady vedle neumí hrát. Na milion, protože víte, co by se pak stalo, kdyby jsme nehráli na milion. Byl by to problém, strašný problém. A víte proč? Já jsem dala hrát jinou hru, to jsem ale blbá. To si teda blbá. Jsem teď Ječínku v Praze, no. A Ale mě určitě neznáte osobně. Tady si tam mě zná osobně, protože u mě už spala 1000krát, 5krát. Skoro 1000krát a spala jsem u tebe 2krát. Ale ty, kdyby jsi tam byla, tak By to byla větší zábava, takhle. Zito, teďka kde jsi? Nevidím tě. jak je tam spouštěná ta láva. Profile. Ne. Ty špatně. Kdo? Ne, ale Myslíš ty lidi, které se na to koukají, teďka nebudeš zprostá, Zito. ale si já, na to pozor. já říkám tomuhle panákovi. To je golem, ten může útočit, tak dále a tak dále. Dáš to. Dám to. A proto vás vítám na Co tohohle se seriálu. tak? Jak být? Zito, já tě furt ještě tady nevidím. No tak bychom to měla mít. Tak já se ještě kouknu, jestli náhodou se mi to nevyplo. No. Zase jsem tam objevila nějaká reklama. Já ty reklamy přímo nesnáším. A troch, profila. Ale kdybyste se chtěli něco zeptat, Tak pište do komentů videa, já to pak ukážu mý kamarádce Zitě. ano. Ale kdybyste chtěli vidět Minecraft, jak jsme my natočili, tak tam, A než tak ho dám jako... tam jsou jak zabít lidi. Tak. A to je natočení jak zabít. Zito, oni to vědí, když oni to vlastně hrajou. Ale kdybyste stavili jednou dům souseda, tak natočte ten díl a pošlete nám ho. Že jo? Co ty na to, Ančo? Ani. No. A nepovídej mi jménem. Promiň. Já už teďka můžu si jeden server, který mi nefunguje. Ale my jsme totiž chtěli být spolu a ona se neměla ani teda Moje máma její máma neměla. nedovolila, aby u nás spala Zita. No, Smutné, vidíte lidičky. no, to je velice smutné. A byli jsme za to tak smutní, že se setkáváme každý den ve škole. Ale opravdu no. Škoda, že u nás nemůže spát celý prázdniny. Mluvám se za ten hluk. Nějaké děti tady kupujou Omlouváme se za ten hluk, ale pause, tak to nechci. Tak, tady to je to taky moc ne. hluku, tak vám to nevadí, doufám, že ne. Ten hluk, blbej. Ten hluk blbej se říká, A Zito, kde jsi? já jsem tady na svém. Mám vlastně já zapnuto. Mám ji zapnutý, co ty? Wi-Fi. Ty to nemáš zapnutý, viď? Ještě to mám takhle. Počkej, když jsi předtím neměla, viď? Ne. Tak to asi bude Teďka jsi neměla, viď? ne, zapnuté. Ona se neomrne teď. dala to všechno. Hele, Omlouvám se. Co? to jsou zombíci. Jo, Já na jsem ně myslela, že tam jsem je. promiň, ale ty zombíci mi umírají. Ty bláho. Kde jsi? Tak já to zatím vypnu a snad se mi to objeví, no. Jau. Zombíci. Teda, Mám tady 2 Minecrafty, jeden je černák, ale černák zase to nemůžu hrát, protože ona by se zešílela, protože vy nesměla jít na můj ani já na něj. Takže hrajeme jen tak takhle. Čeho jsem to říká? tak můžeš jet ještě jednou příště. Dobře. Na tady to neuvidí moje máma na YouTube. Doufám, že diváci, když tak nám posílejte své zprávy, ale příště budeme s Aničkou opět dvě. Omlouváme se, ale já tam musím spouštět zombíky, tak se omlouvám strašně moc, ale
víte, co musím dělat? Pomáhat doma. Musím doma ještě pomáhat. A tam. Zito, ty furt tady nejseš. Já tam furt nejsem, to je divná. Co jsem se já... 65. Já tam ještě furt jsem. Ale ty tam... To je problém, že tam ty nejsi. Máš tam vůbec zase Wi-Fi? Podívej. Já ji tady mám. Jo, ne. Co? Musíš ji mít. To jinak... Ups. Na to se klikne a už to máš hned Wi-Fi. No, protože bez toho by se nikdo na tvůj nemohl připojit a zase to Vím. A diváci, chcete vědět, co je nejlepší láska? No, líbání a sex. líbání a sex, ale přitom jsme to tak nemysleli. Ale kdyby jsme to tak umysleli. Ano, já jsem se už jednou líbila. Prostě máš na to nikdo neslyšel z toho telefonu. No. Ale diváci to slyšeli, neboj, to diváci musí slyšet, že se slíbila s Klukem. Tak já si jednou vypnu Wi-Fi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Ale jestli se připojí Anička na můj server, tak to... Ukáž, jestli tam máš zase Wi-Fi. Má? Tak Wi-Fi. Tak já se odpojím. Se odpojí a já tam budu... Já se zase celá restartuju. Vypadněte vy zombíci, vy jste takový. Omlouvám se, že vám to tam říkám, ale to je mé. Také pravidlo musíte. Takové je moje pravidlo, přesně tak. Jak u Aničky i u moje, tak Zítra asi se nechceš odpojit, viď? ne. Protože jsem teprve začala s těma zombíkami a já je teďka zapiju. Fly. Tak. Ježíš, já si musím říct od ní vejme. A musím něco ještě. A je to. Všichni. Dáš jednu ránu. Hele, pokud dáte 2 rány za sebou, diváci, na minitrafu, který tam skoro se. Hele, lidičky, tak ahoj. Omlouvám jsem se dneska nepřipravila, že budu natáčet se Zitou nahrávky. Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Čau. Čau.